Krásný den, milí diváci. Ráda bych vás přivítala u prvního listopadového magazínu. Podíváme se, jak seniori v Hustopečích oslavili svůj den a zavedeme vás na trénink taneční skupiny Danceversity. Povíme si o pečovatelské službě a nakoukneme i na pavučinu. A čeká nás taky jedna hodně vzácná návštěva. Dívejte se. Poslední dva páteční říjnové podvečery patřil sál společenského domu Dechovkám. Slovenskou záhorienku vystřídala slovácká horenka. Pro koho hrála, se dozvíte v následující reportáži. Je tomu něco málo přes měsíc, kdy byla slavnostně otevřena nová budova pavučiny a už tu vládne čilý ruch. Centrum volného času naplno funguje ze staré adresy a s kamerou jsme se tam proto vypravili na první z řady výtvarných seminářů. Terénní pečovatelská služba města letos přestala rozvážet obědy. Její sociální pracovnice jsou však stále vytížené. Pomáhají totiž potřebným v řadě dalších oblastí. Na čtvrtečním programu letošních burčákových slavností zaujala přihlížející diváky strhující výpravná sestava taneční skupiny Danceversity. Vypravili jsme se proto za nimi na trénink, aby nám dívky povyprávěly nejen o svém novém tanečním stylu, ale také o pobytu v Číně, kam vyrazili letos v červenci. V pondělí 28. října na svátek připomínající den vzniku samostatného Československa to v Hustopečích vypadalo, jako by se snad vrátil čas. Ulicemi města se procházel sám prezident a zakladatel první republiky Tomáš Garrigue Masaryk. V době kolem svátečního 28. října děti mívají podzimní prázdniny. Dny volna někteří školáci trávili na pavučině. Letošní 39. magazín končí. Příště vás čeká reportáž o Halloweenu v kině, zavedeme vás na nedělní vernisáž výstavy výtvarné skupiny Alfons a jejich přátel a dozvíte se o aktuálních stavebních akcích města. Děkuji vám za pozornost a přeji klidné dušičkové dny.